Faustička. Ahoj. Co ty tady? Ale já tady mám rande se ženou a odpoledne filmuju na Barandově. No, ty se máš. Já se mám. Já bych tě mohl vyprávět. Tak počkej, já ti spravím náladu. Bych rád viděl, jak. Děkuji. To jsou tak hloupí štipy tohleto, jak malej kluk člověk. Proč? Mně se to hrozně líbí, to je přece výborný trik. Já mám náladu na ty triky. Tady to pivečko, prosím. Pan si dá taky. Já nevím. Kofolu měli. Prosím. Co pak pořád ještě abstinent? No jak vidíš, ne. Už jde. Kdo? Moje žena. No, a to trvalo. Ahoj, nazdar. Dobrý den. Děkuji vám, já jsem Bašta. Wernerová, tady máš ten scénář. Dopoledne ti ho přivezli z Barandova. Jo, děkuji. A ty vypiješ pivo? Ale starou bačko do pivu, prosím tě. To jsou takový hloupý vtipy, hele. Prosím, seš normální? No, co by nebyl, takovýhle forečky on přece dělá vždycky. A každým, poručím se. Prosím. Co pak? Nic. Takže, když forečky, tak forečky. Můžu? Co jsi vzal? Švestkovej kompot. Ty už nebudeš? Ne. Ty nemáš lap? Ne. Mě přešla chuť. Taková fastura. Ta ženská mě to udělala stejně sváně. Aby ty si nepřisvojil, to by taky nebylo celý, samozřejmě. No, že to říkáš zrovna tím. Jen si vzpomeň na Helenku. Co na Helenku? No, co? Jak jsi se nepřisvojil u starýho? To nebylo skvělé. To bylo to úplně jiného. Jinýho. Jiný by se jí už dávno omluvil. Já se budu omlouvat. Urč. To myslíš vážně, že ne? No. Jednou máš příležitost se projevit jako slušný člověk. Tamhle ji zrovna máš, taká hora. Helenko. To je náhoda, co? Já jsem strašně rád, že vás vidím. Potěšení je na vaší straně. Já vás úplně chápu. Já bych se vám, jak si chtěl, no, prostě máte chvilku čas? Ne, za chvíli mám být na jeviště. Pan Bašta už odešel. Počkejte, on tady byl s vámi? Udali jsme si spolu s Flíčkou. Já myslím, že budu muset... Vecka? Já musím odejít. Helenko, tak... A chtěl jste něco říct, ne? No, radši snad až příště. Já teď strašně spěchám. Už zase. Někdo mi sem dal samý pecky. Dovolíte? Tak to už je po druhý. Můžu něco? Takže. To jsem... Teď máte vy oběd v čepici. Já oběd v čepici. Ale relativně jsem na tom lepší já. Fuj, vy stále čuně.